to Břeťovi provedl? Toto nebyl Břeťa, ale pouhá hračka neboli napodobenina Břeťi. Skutečný Břeťa je tady. Vrta, nazdar! Dobrý den. Dobrý, Břeťa! Rochňa, těší mě. Já se vás musím na něco zeptat. Proč papoušci opakují? Super humor, legrace! Ať si žako nebo ara, andulka či korela, zimě v létě nebo z jara, opakuj si zvesela. Papoušci opakují, protože papoušci mají ze všech ptáků nejvíce vyvinutý mozek a silný pohyblivý jazyk. No, pravděpodobně neberou v potaz vrány. Mluvit však nedokáží všechny druhy papoušků, jen některé. Pravda. Dobrý ředitel. Tak jsem to promazal, pane řediteli. Už se nám tam žádná otázka nezasekne. Ještě, že má Franta ten olej. Prosím, pane Voráčku. To mi jenom tak uklouzlo. Břečo. Krutý brko, zatrcená obrazovka. Děti, nikdy před papouškem neříkejte nic, co nechcete, aby opakoval. Nikdy nevíte, co si zapamatuje, a pak z toho může být pěkný. Průšvih. Tak už ho odneste, pane Voráčku. Voráčku. S tebem dělám omáčku. Super, nazar. No, já jen doufám, že jste si dnešní díl užili jako my. Moc. Drogy jsou na nic. Moc.